Nazdar lidi, Jarka Broky. Takže máme neděli a já místo toho, abych odpočívala, tak budu lítat po servisech, protože moje Fabinka je nějak nemocná. Včera jsem jela z práce, zaparkuju u pumpy a když potom chci nastartovat, tak se mi normálně rozsvítily kontrolky, jakože porucha motoru a mělo to strašně divný zvuk. No a přeplo se to patrně asi na nějaký nouzový režim a dojela jsem teda domů, jo. No a teď musím dojet někam do servisu. A je neděle navíc. To jsem teda vážně zvědavá, co to udělá. To normálně jede jenom prostě na omezený počet válců. To se úplně klepé, jo. No, to bude cesta. To vůbec nejede, hele. Jako když se to dostane do otáček, tak se to trošku rozjede, jo. No, žlutá kontrolka svítí, občas bliká. Teda jako... Toto jede. Motor jako kočka přede. V lese rostou houby. Sešlápej plyn až na podlahu, hele. Čeká mě 19 kilometrů. Tak jsem tady, firma Tukas. To jsem teda zvědavá. Tak jsem to tam nechala, no, bude to prej v úterý. Dali to na diagnostiku a zjistilo to 3 chyby, všechno elektrika. Takže patrně asi budou měnit zapalovací lištu nebo ne, dostanu vědět, no a autíčko je prostě tady, ahoj, nazar, do úterka jsem bez auta. Mám auto pojízdný. Tady jsem byla ve firmě Tukas, kde mi udělali diagnostiku a trvalo to celkem týden, než vlastně zjistili, čím to je. Auto teď jezdí na benzín. Tady mě museli udělat určitý zásah, že odpojili elektrickou instalaci plynu k střikovačům, což byla zjištěna jako chyba. Proto to auto prostě nejelo.
nejelo na plyn a nejelo vlastně ani na benzín, bylo to prostě celý rozhozený, jo. Oni mě nejdřív říkali, že mě budou měnit střiky, pak mě zase volali, že to měnit nebudou, jo, takže mě tam vyměnili svíčky, udělali tam prostě celkovou údržbu. No, zaplatila jsem za to 2746 korun s tím, že teď s tím musím jet k plynařům, aby se k tomu vyjádřili oni, co tomu vlastně je s tím plynem. Takže teď mě čeká cesta na Prahu 8 do Libně, tam je firma Neptun, k těm jsem jezdila vždycky s Felicií, oni jsou spolehliví a určitě mě dobře poradí a to auto opraví, aby mě to prostě zapojili zpátky. No, uvidíme. A doufám, že to víc stát nebude už. No, něco to bude stát asi ještě. Tak jedem. Ježišmarja, to je zima tohleto? No, to je zima. No jo, posledního února. Únor bílej, pole sílej. Jo? Nebo únor bílý, pole sílej, jak se říká správně, spisovně. No, takže dneska poslední den, poslední únor a včera večer jsem dostala SMSku, že auto mám už opravené. Já už znám dokonce i cenu, jo? Já vám ji teďko neřeknu, protože to byste šli do vrtule. Včera jsem šla do vrtule já, i když jako spíš do takový malý vrtulky, protože já tu cenu samozřejmě čekala. Tam to bylo domluvené tím způsobem, že když jsem do firmy Neptun to auto přivezla, svoji faminku, tak mi řekli, že tam je jeden velký big problém. Jo? Big problém v tom smyslu, že ten plynový agregát, co tam je, tak byl montovaný v roce 2003 a že to nesplňuje už nějakým teď současným normám. Což byl první takový šok, protože jsem si říkal, no tak jako jenom to nějak prostě pročistěj a profouknou a prostě to všechno půjde. Nabídli mě dvě varianty. To, že by mohli, hele, nehlásej už to? Jo, 10 minut zpoždění, takže to ještě jde. Na takovýhle mrazy, jo. Jo, jasně, že se může změnit. No už nekece, já tady mluvím prostě s lidma teďko. No, takže... To si dělá srandu, ne? No fajn, takže to jsme se dozvěděli informaci. A teďko informace ještě pro vás, jak to vlastně bylo s tím plynovým agregátem, takže ještě opakuju jednou. To, co mám tam namontovaný, už nesplňuje nějakou současnou normu, tudíž mě dali na výběr dvě varianty. A to, za prvý, že by mě tam dali nějaký starý agregát, což by vymontovali asi, nebo mají vymontovaný z nějakého starého auta, stálo by mě to pár korun a mohla bych s tím klidně na plyn odjet. A jezdila bych s tím patrně asi do první technický, protože oni by mě na to nedali atest a neudělali revizi. No, takže to jsem hned zamítla, protože vemte si to, že vám přimontujou něco, už zase kecá. To už vlastně třikrát a ještě tady vůbec nic nejelo, hele. Takže to jsem zamítla a zvolila jsem tu druhou variantu, podstatně dražší, že si to nechám všechno předělat podle současných norem a podle nejnovější prostě toho zařízení, co se týkon tam montuje a budu to mít všechno cajku. Takže teď si to jedu vyzvednout. Dostala jsem SMSku, že auto je hotové. A to se teda podívíme na té ceně.
jo, tak je to tady, hele. Mám to teď plně automatický. A teď se podíváme na tu cenu. Ačkej. Já vám to ukážu, kolik jsem za to dal. Tady to někde je. Počkej. Já už se toho musím smát prostě. Už to tam. Počkej, tady. Hele. Ale jako je to plně automatický. A nemusím mít prostě žádný obavy s tím, že bych si měla nějaký problémy, jo? Ať už na technický nebo prostě při jízdě. Plně automatický. A i vůbec jako nejsou žádný přepínače, prostě to se prostě všechno dělá automaticky, jo? Tak doufejme, že ta automatika neselže. Já si myslím, že ne. Ale záruka na to je. Tak jedem. Toto jede, motor jako kočka přede, v lese rostou houby, tom to do to do, auto na ně troubí. No prostě, hlavně, že to fakčí. Takže, auto je v cajku a já jdu na kafe. Ahoj!